Eustach. Vždycky jsem se bál doktoru víc než čehokoliv jiného, takže když jsem se k němu konečně odhodlal, nádor metastázoval i do další části mého těla. Netrpělivě jsem seděl v kanceláři doktorky Kerdnové, když přemýšlela o mých možnostech. Nevyčítala mi, že jsem nepřišel dřív. Nemusela. Její zdrženlivé opovrhování bylo slyšet i skrze její soucitná slova ohledně léčby. Sečteno a podtrženo, bylo to jednoduché. Kdyby léčba a operace byly úspěšné, přičemž doktorka zdůrazňovala, kdyby opravdu hodně, moje šance na přežití více než pět let by byla asi 22%. Bylo mi tehdy jen 24 a všechny moje plány, svatba, děti, úspěšná kariéra, byly vytrženy z mých rukou a umístěny na nejvyšší poličku, na kterou jsem s největší pravděpodobností nemohl nikdy dosáhnout. Normálně bych se hádal o každém kroku, který chtěli učinit. Ale tentokrát ne. Otupěle jsem podepsal a vyplnil všechny papíry, které mi dali. Zřeknutí se odpovědnosti, důkaz o pojištění, příbuzní, nouzové kontakty. Ani si nepamatuju, jak jsem tu noc šel domů a zbalal si věci do nemocnice. Vzpomínám si jen, že Anna byla se mnou v nemocnici pozdě do noci, než jí sestry nakonec museli požádat, aby odešla. Doktorka Kernová byla, jak se ukázalo, mým pravým opakem, když došlo na otálení ohledně léčby. Chemoterapie začala během několika dalších dnů. Řeknu vám, že lidé, kteří se procházejí chemoterapii, prožívají mnohem více utrpení, než vám ukazují ve filmech. Když jsem se po prvním zákroku podíval do zrcadla, stál přede mnou ten nejvyčerpanější člověk, kterého jsem kdy viděl. Po třetím zákroku jsem vypadal spíš mrtvě než živě, Zažloutlá kůže, kruhy pod očima, úzké popraskané rty. A to jenom vzdory balzámu na rty, který mi sestřičky dávaly. Připadal bych si mrtvý, kdybych každý den nespěchal do koupelny kvůli tomu, že se mi zvedal žaludek a radostně hlásal Ano, jsme naživo, není to sakra skvělý. Po čtyřech měsících jsem tomu propadl a poprosil Anu, aby přinesla můj holící strojek. Naštěstí pro mě nebylo tak těžké se zbytků vlasů zbavit. Ještě tu noc poté, co Ano zase museli vyprovodit sestry, jsem se vzdal spánku a popadl jsem z nočního stolku mu aktuální Zapomeň, že umíráš knihu. Listoval jsem jí několik minut, ale pak mi došlo, že už nejsem v nemocničním pokoji sám. Na křesle seděl malý muž v zaplatovaném kabátu a otlučeném klobouku. Hloupě jsem na něj zíral přes okraj knihy a instinktivně se snažil zakrýt si obličej. Usmál se na mě, ale chce zamával. Jeho vlasy byly skryté pod tím nepřiměřeně velkým kloboukem, ale jeho kudrnatý plnovouz byl zrzavý. Ehm, uh, návštěvní hodiny už skončily, řekl jsem po chvilce. Znovu se usmál a sundal si klobouk. Pravda, ale návštěvní hodiny jsou pouze pro návštěvníky. Udiveně jsem zamrkal. Ačkoliv nebylo o moc větší než můj třináctiletý bratranec, jeho hlas byl překvapivě hluboký. «Mohu vám s něčím pomoct?» Sáhl jsem po ovladači na přivolání sestry. «Hledáte někoho? Sestra by vám mohla pomoct?» Uklidnil mě odmítavým mávnutím a smíchem. «To není třeba. Ve skutečnosti jsem hledal tebe.» Zamžoural jsem na ní. Byl jsem mnohem méně znepokojený tím, co tu vlastně chce jako spíš tím, že to vypadalo, jako by problikával. V jednu chvíli byl jasně viditelný a v druhou průhledný jako duch. Ulevilo se mi, když jsem konečně přišel na vysvětlení. Ha, mám halucinace, řekl jsem nahlas. Prášky začínají působit a já blouzním o skřítko v mém pokoji. Zdi se otřásly jeho smíchem, zatímco veselé kopal nohama. Skoutko očí si utřel slzy. Kdybych věděl, že s tebou bude taková zábava, přišel bych mnohem dřív. Kdybych nebyl pod vlivem prášku, už bych dávno přivolal sestru. Místo toho jsem podvědomě uvolnil stisk a upustil tlačítko na podlahu. Kdo jsi? Konečně mě napadlo se zeptat. Co ode mě chceš? Nemám momentálně moc peněz na zbyt. Opět mávnu rukou v dobromyslném odmítnutí. Nechci od tebe nic, Bene. Jsem tu jen pro tvé dobro. Přinesl jsem ti jakýsi dar. Unikl mi krátký smích. Jaký? Vyléčíš mě? Tiše pozvedl obočí. Pobavení z mého obličeje náhle zmizelo. Vzpomněl jsem si na všechny ty příběhy o démonech a duších, které mi vyprávěli přátelé a rodina. Jsi ďábel? Chceš mojí duši? Popotáhl, jako bych ho urazil. Jsem Eustach, ne démon, namítl. A to ty jsi mě přivolal. Jsem tu jen proto, abych ti dal, co chceš. Eustach. Nepřivolal jsem tě. Přečetl si páté slovo třetího odstavce na 26. stránce z knihy Prince Caspian přesně 45 sekund po jedné hodině ráno dne 14. dubna. Přivolal si mě. Nevěřícně jsem na něj zíral. Co to je sakra za rituál? Takový, který měním přibližně každých pět minut. Šance, že mě někdo skutečně přivolá, je minimální. Na chvilku jsem se zarazil. Ty snad nechceš, aby ti lidé přivolávali? P proč? Dívím se, že jste se ještě nenaučili, že nejhorší lidé jsou ti, kteří vás vyhledávají. Nejlepší lidé spadnou do tvého života náhodou. Hele, pokud jsem tě vyvolal, opravdu jsem nechtěl. Nechci žádná tři přání ani bohatství, ani ti nechci na oplátku dávat mou duši, prvorozeného a nic takového. Takže prosím, odejdi. Hleděl na mě vážným pohledem a sevřel své malé ruce. Už jsem ti říkal, že nechci tvou duši. Není třeba dělat vůbec nic, to, že si mě při tak malé pravděpodobnosti vůbec dokázal přivolat, uzavřelo smlouvu. Získal si mé štěstí a obávám se, že je tvoje. Ať už chceš, nebo ne. Tvé... Tvé štěstí? Přikývl a vyskočil ze židle. I když stál, mohl nebýt být tak maximálně pohruť. Přišel k mojí posteli a uchopil mu ochablou ruku. Uvědomil jsem si, že i přes jeho úsměv a humor se v jeho očích skrývá neuvěřitelná samota. Ano, mé štěstí. Od této chvíle, ať už bude pravděpodobnost jakkoliv vysoká, vždycky se ti podaří to překonat. A čeho se mám na oplátku vzdát? Ta slova vyšla z mých úst téměř neslyšitelně. Smutně se usmál. Několik minut, které strávíš rozhovorem s osamělým starým duchem, kterého už dlouho nikdo nevyvolal. Už jsem neměl slov. Byli jsme tam umírající muž a neuvěřitelný duch v nemocničním pokoji. Nevědomně jsem stiskl jeho ruku o trochu více. Přísahal bych, že jsem v jeho obličeji zahlédl překvapení. Potom se mu zase vrátil ten veselý, lehkomyslný úsměv. Poplácal mě po ruce a ustoupil. Musím tě ale varovat. V lidé spoléháte na štěstí mnohem méně, než si myslíte. Tento dar ti změní život. A ty se budeš muset změnit s ním. Narovnal si kabát, smeknul klobouk a zmizel z mého pokoje. Následující ráno mě probudilo pípání prázdné infuze. Zasténal jsem. Cítil jsem se, jako by mě srazil nákladěk, za což mohlo vyprchání účinku léku proti bolesti. Sestřička přiběhla do pokoje, vypnula pípání a byla zaneprázdněná výměnou infuze. Podíval jsem se na hodiny. Bylo 5.30, přesně čas na ranní odběr krve, abych zjistil, jestli dnes umírám rychleji než včera. Na setkání s Eustachem jsem úplně zapomněl. Ale vzpomněl jsem si na něj hned o týden později, když mě přišel navštívit doktor. Automaticky se na mě usmál přes desky, zatímco listoval v papírech. Dobrý ráno, pane Hole. Jak se dnes cítíte? Neodpověděl jsem. Nevadilo mu to. Oba jsme věděli, jak se cítím. Z ničeho nic přestal listovat a věnoval deskám vážný pohled. Pak dokonce i nadzvedl obočí a podíval se na mě. Už to půjde to. Cože? Podle vašich nedávných krevních testů a biopsie se šíření zastavilo? Cítil jsem, jak se mi třesou rty. Takže. Js jsem to porazil? Odpověděl mi soucitným úsměvem. Na to je trochu brzy, pane Hole. Budeme to pečlivě sledovat, ale rozhodně to vypadá dobře. Jak se ukázalo, nejenže to vypadalo dobře, ono to bylo dobré. O pár týdnů později jsem mohl jít domů. Samozřejmě jsem stále chodil na pravidelné krevní testy a celou řadu dalších testů, aby se ujistili, že moje onemocnění skutečně zmizelo. Existovala reálná šance, že se během následujících let může znovu objevit. Možná si myslíte, že jsem konečně začal oslavovat, ale já jsem chtěl jenom odpočívat a byl jsem rád, že konečně budu moc být doma. Cestou domů jsme se zastavili v mém oblíbeném fast foodu, Ukázalo se, že ten den zrovna měli malou akci a my byli tisícími zákazníky, takže jsme dostali slevu 50% a ještě jsme zdarma dostali navíc noty. Byl jsem tak šťastný, že jsem konečně mohl sníst i něco jiného než nemocniční jídlo. Na cestě domů se nám podařilo projet všechny semafory na zelenou a vyhnuli jsme se všem zácpám. A navítězně zatnula pěst, když jsme dorazili na příjezdovou cestu. Ten idiot, co nám vždycky zabíral parkovací místo, tam ještě nebyl. Zaparkovali jsme a Anna mi přispěchala na pomoc, protože jsem stále byl docela ochablý. Téměř po pěti měsících jsem konečně znovu vstoupil do našeho bytu. Uběhlo několik týdnů. Dovoleli mi dokonce se vrátit do práce. Pracoval jsem jako fotograf pro cestovní kancelář. Chvíle mi trvalo si znovu zvyknout na držení fotoaparátu. Protože věděli, že stále musím navštěvovat lékaře, přiřadili mi především práci poblíž. Moje fotografie a článek o místním arboretu vzbudili tolik zájmu, že přilákali docela velkou hrst turistů. Nikdo jsem samozřejmě nejel pouze kvůli tomu, ale po přečtení mého článku si řekli, že stojí za to se tam zastavit. K mému překvapení jeden z turistů byl šéf redaktorem mezinárodně známého cestovního časopisu. Zjistil jsem to, když jsem ho našel sedět v mé kanceláři. Před sebou měl dokonce mé kompletní portfolio, kterému poskytl můj vedoucí. Zdálo se, že byl trochu vyveden s míry mým vzhledem, který se ještě nestihl plně vrátit do normálu. I přesto mě ale srdečně pozdravil a potřásl mi rukou, zatímco držel mé portfolio pod paží. Pane Hole, jsem George Mann, šéf-redaktor World Travels. Stuhnul jsem. World Travels byl opravdu velký časopis. Co, co pro vás můžu udělat, pan, pane mane? Ukázalo se, že měl zájem o mé fotografie. Stěžoval se na to, že v poslední době většina fotografů pracujících pro jeho časopis přehlížela malé perly a zaměřovala se spíše na vzrůstající restaurace nebo rozvíjející se městské oblasti. Abych to zkrátil, během deseti dnů od návratu do práce mi byla nabídnuta pozice, která mi mohla pomoci v mojí kariéře fotografa. Jak velká asi byla ta pravděpodobnost? Byl bych hlupák, kdybych si to v tu chvíli nezačal spojovat dohromady. Bylo stále více zřejmé, že Eustach nakonec nebyl jen halucinace. Přesto jsem se vždycky snažil přistupovat logicky a rozumně ke všem zvláštním věcem, které se mi staly. Nakonec jsem přišel s experimentem, který by mou teorii mohl vyvrátit nebo potvrdit. Rozhodl jsem se vsadit si loterii. Žádné stírací losy s malými výhrami. Myslím vyloženě tu loterii s milionovou výhrou. S Anou jsme nevěřícně sledovali losování čísel, které jedno po druhém odpovídalo těm na mém tiketu. Nikdy jsem Eustacha ani nezmínil. Stačilo, že jsem věděl, že byl skutečný. Dalších pět let uběhlo jako sen. Navzdory velkému riziku opakovaného výskytu se to nikdy nevrátilo. S Ano jsme se vzali a okamžitě jsme našli náš dům snu, který jsme zaplatili částí výhry z loterie. Alespoň zpočátku jsem potichu děkoval Eustachovi. Ale jednoho dne, kdy mě čekala pauza na oběd, se můj pohled změnil. Rozhodl jsem se spojit příjemné s užitečným, takže jsem šel navštívit novou restauraci. Dal jsem si tam ta nejlepší grilovaná žebra, která jsem kdy měl. Ale když jsem se pokusil ukousnout velké sousto, Okamžitě jsem v ústech pocítil ostrou bolest. Pozdější prohlídka u zubaře odhalila, že kvůli vedlejším účinkům chemoterapie a některých léků jsou mé zuby křehčí než bývaly. Celá stolička se mi rozpadla. Naštěstí mě zubař informoval, že se jedná jen o jeden z mých moudráků. To byla dobrá zpráva. Ale ta horší byla, že mi ho museli vyndat. Nesnáším zubařské zákroky víc než ty standardní. Byl mi předepsán penicilin, který jsem měl brát po operaci. Ta samotná proběhla v pořádku, ale dva týdny poté, co jsem antibiotika bral, jsem musel jet na pohotovost, kde zjistili, že se u mě vyvinula alergie právě na penicilin. Poté, co mi předepsali jiná antibiotika, zmizela mi vyrážka, kterou jsem měl po celém těle, jsem se vrátil do práce. Pan Mén si mé fotografie velmi oblíbil a začal mi pravidelně zadávat nějakou práci. Jeden den mi na stole přistála zpráva o apalecké stezce a městečku ve Vermontu, kde se otevřel. Všechny náklady spojené s cestou byly samozřejmě placeny. Jelikož Anna v tu dobu byla spíš spisovatelkou na volné noze a mohla pracovat odkudkoliv, kde byl internet, přesvědčil jsem ji, aby jela se mnou. Myslel jsem, že by bylo fajn udělat si společný výlet. Pravděpodobnost, že letadlo spadne, je docela malá ale stejně tak je i šance na přežití. Když se letadlo nad Pensylvánií zřítilo, já to přežil. Ano, ne. Na den jejího pohřbu zrovna pršelo a já svíral deštník, abych nezmokl. Zasáhl mě blesk. Fotografie jizvy, kterou blesk zanechal na mé levé ruce a noze spolu s příběhem o tom, jak jsem k ním přišel, jen podpořili mou kariéru respektovaného fotografa a novináře. Když se zpětně dívám na to, jak se můj život rozpadl po tom, co jsem potkal Eustacha, nemůžu ho vinit. Nemůžu říct, že by mě podvedl, protože jsem mu nikdy nic nedal. Ani nemůžu říct, že by mi lhal, protože nikdy neřekl, že to štěstí bude dobré. Vždycky existuje nějaká pravděpodobnost. Někdy vám hraje do karet a někdy jde proti vám. Eustach nikdy netvrdil, že se mi vše bude dařit. Jen mi slíbil, že se mi vždycky podaří překonat i sebe větší šance. Můžu to potvrdit. Naučil jsem se čas od času otáčet šanci proti sobě. Pokud musím někam spěchat, zdržuji se co nejvíc to jde a snažím se jet těmi nejvíce frekventovanými silnicemi. Pokud je bouřka, nosím u sebe tolik kovových věcí, co unesu. Pokud si chci jít zaplavat, dělám to až po tom, co se pořádně najím. Asi chápete mou pointu. Zatím jsem nikdy nebyl přepaden, moje zdraví je celkem stabilní, v práci se mi vede skvěle a mám dost peněz na prožití pohodlného života. Na druhou stranu je má postel každé ráno prázdná. Nezdá se, že ani na vůně někdy z jejího polštáře zmizí. Stále mám seznam jmen, které jsme chtěli dát našim dětem. Kvůli tomu, jak šíleně to celé zní, si o tom nemohu promluvit ani s terapeutem když mám podezření, že vzhledem k mému štěstí bych narazil na toho jednoho terapeuta, který náhodou tajně věří na nadpřirozeno. Napadlo mě i zkusit zajít za knězem, aby mě Austachova daru zbavil, ale věřím tomu, že když řekl, že není démon, mluvil pravdu. Ať už se mi to líbí nebo ne, ten dar bude navždy můj. A jak mi Austach doporučil, naučil jsem se s tím vyrovnat. Začal jsem mít větší radost z malých věcí, Spoustakrát se mi povedlo zachytit perfektní fotografii zvířat a ve starožitnictví vždycky najdu nějakou úžasnou věc. Ačkoliv mi Anna opravdu chybí, necítím se osamělý. Myslím si, že pravý dar, který mi Eustach dal, bylo to, že od chvíle, co jsem ho potkal, jsem poznal ty nejzábavnější a nejmilejší lidi na těch nejvíc nepravděpodobných místech. Jsou to ti nejlepší lidé, které jsem kdy potkal. A všechny náhodou. Pokud je tu nějaká věc, nad kterou stále mohu převzít kontrolu, je to táhle. Pravděpodobnost, jestli budu nebo nebudu žít šťastný život, je 50 na 50. Co můžu ještě říct? Když všechno nějak moc vychází, život má zábavný způsob, jak to vyrovnat.